Návrh byl přijat. Dále budeme hlasovat, říkám tomu pracovně, o bodu referendum. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Návrh nebyl přijat. A dalším bodem je návrh bodu vyhlášky o zákazu hazardu. Pozmělce. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Tím byl schválen dnešní pořad zasedání a přistoupíme k volbě tříčlenné návrhové komise.